Dobrý den, všechny vás zdravím. My jsme na radě kraje už po několikáté řešili situaci uvnitř a vně obchodní akademie hotelové školy a střední odborné školy v Turnově. A dnes jsme hlasováním 6 hlasy vůči 2 rozhodli o tom, že předložíme zastupitelstvu Libereckého kraje na návrh na zřízení nové školy, tedy obchodní akademie a hotelové školy Turnov, což je v podstatě ten administrativní krok první nutný k tomu, aby v budoucnosti mohly fungovat 2 samostatné školy, jedna integrovaná střední a druhá obchodní akademie a hotelová škola. Paní ředitelka a pan starosta jsou tady z jednoduchého důvodu. Já si myslím, že pro dobré fungování samostatné hotelovky, prestižní školy, o které se v Turnově tak často hovoří, je potřeba v budoucnosti výrazně lepší spolupráce města a školy a očekávám, že i město dostojí těm svým usnesením a slibům z minulosti, to znamená, že pokud k tomu rozdělení dojde, to znamená, pokud ho v srpnu schválí zastupitelstvo kraje a následně na podzim ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy to v podstatě zapíše tu novou školu do rejstříku školských právnických osob, takže potom nově zřízená škola, která by měla vzniknout od 1.9.2017, bude prostřednictvím paní ředitelky Ledneové s Turnovem vyjednávat o nějakých lepších podmínkách využití té budovy ve Zborovské, která byla v minulosti rekonstruována právě za účelem, aby tam ta hotelovka a obchodní akademie fungovala. Je to krok, který možná bude prezentován a vnímán některými lidmi jakože v protisměru proti tomu trendu slučování škol. Já se ale domnívám, že jsme tady 6 let testovali v podstatě sloučení těch dvou subjektů do jednoho a že těch 6 let ukázalo, že přes úsilí na všech možných stranách se to úplně nepovedlo, že tady stále jsou 2 školy, 2 pedagogické sbory, 2 tábory studentů, několik táborů rodičů a já se osobně domnívám, že pro lepší fungování školy směrem ke studentům a k jejich vzdělávání je tento krok určitě lepší než pokračování toho současného stavu. Co se týká toho argumentu, že vzniknou 2 malé školy, tak bych chtěl upozornit, že máme v Libereckém kraji i významně menší školy, než jsou ty 2, které mají v budoucnosti vzniknout. A ani oni nemají problém s financováním. Ostatně, kdybychom se vždycky řídili pouze ekonomikou, tak bychom v Libereckém kraji nepodporovali 5 uměleckých škol a tvářili bychom se, že je lepší všechny děti se stěhovat na jedno místo. Myslím si, že minulost jasně ukázala, že tyhle věci takhle jednoduše nefungují, že škola není jenom o ekonomice, že škola je taky o vnímání v tom prostředí, ve kterém funguje, škola je taky o spolupráci s dalšími subjekty a právě proto jsem navrhoval to rozdělení, taky jsem pro něho dneska aktivně hlasoval a budu ho podporovat i na srpnovém jednání zastupitelstva kraje. Já jsem tady proto, abych naznačil a deklaroval zájem města Turnova, zastupitelstva rady města, aby došlo k rozdělení škol a chápeme, že pro Liberecký kraj to není úplně jednoduché a jak říkal pan hejtman, možná, že tady i proti trendům soudobého středního školství. Nicméně my chceme nabídnout nějakou slevu na nájmu v budově ve Zborovské ulici a chceme pomoci, aby to řešení po té stránce finanční nebylo tak bolestné, jak by se třeba na první pohled mohlo dát. Jinak z dlouhodobého hlediska v těch diskuzích skoro všech jsem byl s panem hejtmanem, vnímám i veřejné mínění v Turnově. Můžu jednoznačně říct, že to je pozitivní krok správným směrem a chtěl bych na tomto místě poděkovat za odvahu radě Libereckého kraje a snad se podaří i zastupitelstvu Libereckého kraje tuto myšlenku prosadit. Děkuji. Paní ředitelka. Tak já jsem byla ředitelkou integrované střední školy od roku 2002. A když se rozhodlo na zastupitelstvu Libereckého kraje v roce 2007, že mají být 2 školy samostatné spojeny v jednu, tak jsem samozřejmě nesouhlasila. Až následně jsem zjistila důvody, proč tyto 2 školy byly spojeny. Já jsem hospodařila vždy s kladným hospodářským výsledkem a vždy se nám dařilo velmi dobře, a to jak po stránce ekonomické, tak i po stránce pedagogické.
Ovšem samostatná obchodní akademie a hotelová škola měla velké finanční problémy a to byl jeden z důvodů, proč jsme byli spojeni. Druhým důvodem byl samozřejmě i očekávaný pokles žáků, kteří přicházejí do středních škol. Obchodní akademie a hotelová škola si v roce 2006 na konci tohoto roku vzala úvěr 6,5 milionu korun a už na jaře roku 2007 nebyla schopna tento úvěr splácet. To byl asi jeden z důvodů, proč teda tyto dvě školy byly spojeny. Tato škola měla vedle toho i dluh téměř milion korun vůči finančnímu úřadu a tak, aby vůbec mohla být zrušena, tak Liberecký kraj poskytl zvláštní dotaci na zaplacení tohoto dluhu. Mně se od roku 2009, kdy jsem v červenci vstoupila do vedení této školy, podařilo školu stabilizovat, uhradit veškeré dluhy, veškeré závazky, takže si vedeme velice dobře. V roce 2015 jsme dosáhli zisku 871 tisíc. Tím, že jsme byli velká škola, mohli jsme vstupovat do různých projektů, takže například v roce 2015 na podzim mohlo vycestovat 55 žáků se 4 pedagogy na studijní pobyt do Anglie. Mohli jsme pořídit 120 počítačů do učeben pro žáky. Všichni učitelé mají své vlastní notebooky. Pravidelně každoročně vysíláme žáky do Anglie a do Irska, tak zase na jaře 2017 pojede 29 žáků na měsíc, přičemž mají vše placeno do Irska a do Anglie. Chtěla bych také tady podotknout, že zaměstnavatelé se předhánějí v tom, aby získali nejen naše absolventy, ale i žáky, ať už to jsou žáci nebo absolventi strojeneckých oborů, ale i hoteliéři tady z Liberce a z Jablonce chtějí naše žáky, aby tam konali svůj odborný výcvik. Takže z úrovní vzdělávací jsou i zaměstnavatelé velmi spokojeni. Samozřejmě respektuji rozhodnutí Rady Libereckého kraje a myslím si, že jak se povede dvou samostatným školám, bude záviset na managementu jednotlivých škol a samozřejmě i na způsobu financování středních škol.